Tak čau, já jsem Ondra Diblík, tohle je kvalifikace na CFT Battle 2014 kategorie Open. Zkontrolujeme váhy. Máme kettlebell, 16 kg, osa 20, kotouč 5, na druhé straně to stejný, celkem 30, pliobox 24 palců, 60 cm. Ajde. Evo ono, pojď. Hezky, vydej ty nohy. Evo ono, pojď. Hezky jedeš, pojď. Evo čo. To je vončo, pojď. To je ono, super. Hezky, vydrž to, pojď. Hrudník na zem, to je ono. To je vončo, pojď. Hezky. Nezapomeň přeskočit na konci, pojď. To je ono. Hezky. Tak, druhý kolo. Nádherný čas. Hlídej ty paty, jo? To je ono. To je vončo, vydrž to. Udrž ten píčko hezky pěkně. To je ono. To je vončo. Pojď, boukni to tam. Hop, super. A pojď na to. Závěr, ruky nahoře. To je ono. Pojď. To je ono, pojď. Hezky jedeš, vydrž to ten píčko. To je ono. Tak a pojď na ty anglány, to je vončo. Hezky. Vydrž to tempo, neflákej si na ty částky. Pohodičku jdeš, ale udržuj tempo, to je vončo. To je ono. Pojď. Vydrž to tempo. Pojď. Přeskoň a na zem, pojď. A závěr, pojď. Všichni zbývají 3 minuty. Závěr, stropněný nohy, paty nahoru. To je možné. To je ono. Pojď, vydrž to. Super, hezky opínej, pojď. Vydrž to, to je ono. Pojď. To je ono. Hezky. A pojď na ty trasy. 3.15, pohodový čas, nádhera. To je ono, hezky dopíná. Rychlo stihnou. To je ono. To je ono. Pojď, hezky. Tak, a ještě zangváno, pojď na to. To je ono. Hop, hrudník na zem. To je ono. Hop, hezky. Tak, a jsme měli teď cviky, jo? Jsme měli kliky zase. To je vončo, pojď. Vydrž to. A přeskoč. Tak pojďme klidně, to nás klidně.
Super. Poslední necelý 2 minuty. Pojď. Poukneš to tam. Vydrž. Hezky pěkně udrž tempíčko. Za chvilku máš konec. Pojď, pojď, pojď. Dopínej nahoře, paty musí být na bedni. Hezky. Pojď, to je vončo. Udrž to tempíčko. Pohoda. Úplná pohoda. 11, 12. To je vončo. Dobrý, nevadí, nevadí. Jedu dál. Musíš to zachránit. Jste na tom břiše, nevím, to dívají za zádama a to hlavu, jo? Vydrž to tempo, nepřemýšlej na tu bolesti, jak si zadýchá, vydrž to. To je ono. Zaber, to je vončo. Tak, pojď na ty trastry, pojď. To je ono, pojď. Pojď ještě, 5, 4, 3, 2. Vydrž. Dobrý, super. Tak my se pokažeme s skoky, jo? Super, výborný čas. To je ono. Luxusní čas, luxusní. 9, 8, 7, 6, 5. Výborný, pojď, vydrž to. Jdeš parádní čas. Dobrý, super. Tak ještě jednou. Odpočíme už na swingy, pomaličku. To je ono. Nádhera. Pohodička, paty nahoru, nezapomínej na to. 20 vteřin, jo? Tu se chystej na ty swingy. Máš 10 vteřin. Pomalu se chystej na kettlebell, jo? Máš to tady vedle, nezapomeň na to. 3 vteřiny. Tak, abyste vedli. No, a jede. Tak, už ti to frčí. To je ono, super. Vydrž to, to je ono. Vydrž. Nádhera. Propínej na to je ono. 40 vteřin, nepustíš to, nespomalíš. Je to blbý 40 vteřin, vydržíš to. Krátký čas, strašně. Pojď. 30 vteřin, to už vydržíš, smáčkni se ještě. Pohodička úplná. Pojď. To je ono, pojď. 20. Pojď, ještě tam saď. Ještě, nespomalu, vydrž to. Nářez. To je ono. Pojď. Poslední 10 vteřin, ještě tam poukneš pár opáček. Pojď, zaber. To je ono. Zaber. 5, 4, 3, 2, 1, finish. Super. Hezky. Můžu vypnout? No.